Zdravím vás lidičky, tady je opět Duchoš a vítám vás u dalšího videa ze série o českých knížatech. V tomto díle se podíváme na Boleslava I. Kdo ještě u mě nemá odběr, neváhejte kliknout na tlačítko odběr a popřípadě zvoneček. A nebudem to dále prodlužovat. Přeji příjemný poslech a hezký zážitek z mého videa. Boleslav zvaný Ukrutný se narodil nejspíše kolem roku 915 a umírá kolem roku 970. Byl to syn našeho knížete Vratislava I. a jeho manželky Drahomíry ze Stodor. Jeho bratrem byl Václav I. Boleslav I. za vlády jeho staršího bratra Václava vládnul území Staré Boleslavy, avšak psal se rok 935 nebo rok 929 a Boleslav se rozhodl zavraždit svého staršího bratra Václava, který byl později svatořečen. Když se Boleslav dostal k moci, ihned mu nastaly problémy se římským králem Otou I., jelikož Boleslav I. odmítal platit tribut. Díky této skutečnosti vedl s Otou I. 14-letou válku, která skončila v roce 950. Poté se stal dokonce i Otovým spojencem, se kterým bojoval bok po boku proti Maďarům ve vítězné bitvě u Lechu. Dále se jeho dcera provdala za polského knížete Meška roku 965. Boleslav se významně podílel na ekonomickém růstu českého knížectví. Podařilo se mu obsadit vojensky Slezsko, Severní Moravu a Krakovsko. Tyto oblasti ležely podél obchodních stezek do Kyjeva. Za jeho vlády byly v Čechách raženy první mince, které se jmenovaly denáry. Nechal založit hradní soustavu, která prostřednictvím kastelánů umožňovala Boleslavovi vládu po celé zemi. Boleslav I. založil města, jako je Žatec, Plzeň a Kouřim. Usiloval také o založení pražského biskupství, ke kterému však došlo až po jeho smrti. Dnešní historikové považují Boleslava I. za jednoho z nejvýznamnějších přemyslovských panovníků. Zemřel 15. července roku 972 nebo roku 967. Jeho nástupcem se stal jeho syn Boleslav II. Tolik stručnosti a nyní si probereme o něco detailnějším pohledem na dané téma. Boleslav se narodil jako mladší syn českého knížete Vratislava I. a jeho manželky Drahomíry ze Stodor. Zřejmě kolem roku 915, ale přesné datum však není známo. Boleslav se pravděpodobně narodil v Praze, kde se jeho otec stal knížetem. Měl několik sourozenců, staršího bratra Václava, mladšího bratra Spytihněva, který však zemřel pravděpodobně již v dětském věku, a několik sester, mezi nimi i Přibyslavu. Legenda praví, že Boleslav a Václav byli ještě jako děti svěřeny do péče svaté Ludmily. Jeho otec zemřel již roku 921 a za svého nástupce ustanovil svého prvorozeného syna Václava. Následné boje o pražský stolec, které trvaly pravděpodobně až do roku 925, zřejmě Boleslava nijak neovlivnily, jelikož byl v té době malým chlapcem. Po nástupu Václava se stal Boleslav údělným knížetem pšovským. Kosma tvrdí, že Boleslav nechal v této době vystavět Starou Boleslav. S tímto názorem souhlasil také Václav Novotný. Naopak Michal Lutovský tvrdí, že k založení Boleslavy došlo již za vlády knížete Spytihněva I. a Boleslav I. pouze pomohl hrad přestavět a opevnit jej kamennou hradbou, o které nás spravuje Kosmas. Kamenná hradba v Čechách byla ještě ve 12. století velice neobvyklá. Kamennou hradbu potvrdil i archeologický výzkum, který ji datoval do 10. století. Dne 28. září roku 935 měl Boleslav zabít svého bratra Václava.
Den před vraždou prý Václav přijel do Staré Boleslavy, kde se účastnil mše a hostiny. Během hostiny se měl Boleslav setkat se svými družiníky, kde mělo dojít k dohodě, že Václava zavraždí až před ranní mší. Pomoci jim v tom měl boleslavský kněz Krastein, který měl na mši zazvonit dřív, než bylo zvykem. První staroslověnská legenda uvádí, že se Václav při cestě na mši dostal do slovní potyčky s bratrem. Boleslav se pokusil na Václava zaútočit, avšak bratra povalil na zem. Brzy přispěchal nejdřív jakýsi tuža a těl Václava do paže. Václav se utíkal schovat do kostela. U dveří chrámu, které byly nejspíš zamčené, jej Tira a Česta ubili a Hněvsa jej probodl mečem. Motiv vraždy je tradičně vykládán jako spor bratrů o postoj vůči saským panovníkům. Autoři knihy Velké dějiny však uvádí také možnost, že důvodem vraždy byl spor nikoli bratrů, ale velmožů s knížetem. Podle Dušana Třeštíka byla vražda v Boleslavi pouhou náhodou, ze které byl Boleslav neprávem obviňován. Václav měl Boleslava oslovit tak povýšeně, že na něj jeho bratr bez přemýšlení vytasil meč. Boleslav ho neměl zasáhnout, přesto mu Václav vykroutil meč z ruky a povalil jej na zem. Boleslav pak vyděšeně zavolal o pomoc své družiníky, kteří, když viděli Václava s mečem v ruce, rychle zasáhli a Václava zabili. Tuto domněnku podpořil Michal Lutovský. Naopak ji odmítl Vratislav Vaníček, jelikož by při případném volání o pomoc přiběhla i Václavova družina. Nejistá je také datace vraždy. Historikové přijímají obvykle tyto dva letopočty, 929 a 935. Originály legend uvádí pouze datum, nikoli rok. Jedinou výjimkou je Kristián, který uvádí rok 929. Tento rok obhajoval také Josef Pechař, který se domníval, že datum 929 bylo i v nezachovaném originále první staroslověnské legendy. S Pekařem souhlasil také Václav Novotný. Dnešní historikové se však kloní spíše k roku 935. Poprvé tak učinil František Palacký. Hned po vraždě se Boleslav vydal do Prahy ke Kamennému stolci. Nebezpečí pro něj představoval spojenec Václava, saský král Jindřich I. Nebezpečí hrozilo také od jiných knížat, kteří vládli na území dnešní České republiky. První staroslověnská legenda tvrdí, že Boleslav se svými druhy povraždil či vyhnal Václavovi věrné. Legendy také mluví o vyhnání Václavových kněží. Brzy po vraždě byl Boleslav jistě nastolen na kamenný stolec a uveden ke slavnostní mši v kostele svatého Jiří. Neznámý je vztah Boleslava a saského krále Jindřicha. Podle Michala Lutovského mu Boleslav neslíbil věrnost. Jindřicha však v říjnu roku 935 ranila mrtvice a 2. července roku 936 zemřel. Proti novému králi, jeho synovi Otovi I., ihned povstali kmeny Lutyců a Obodritů. Tohoto povstání využil i Boleslav. Vidukind tvrdí, že Boleslav zaútočil na sousedního knížete, který byl spojencem Saska. Ota reagoval okamžitě a proti Boleslavovi poslal 2 proudy bojovníků. Prvnímu proudu z Merseburgu a Hasegau velel Azik. Ve druhém proudu byli vojáci z Durinska. Šlo především o zločince, kteří byli místo trestů odesláni do Merseburgu k vojenské službě. Dušan Třeštík zastává názor, že by se vojsko bývalo setkalo někde u Míšně. Boleslav se však o vojsku dozvěděl a i on svoji družinu rozdělil. Vidukind tvrdí, že část vojska byla poslána proti Durinkům, které se bez boje dala na útěk.
Dušan Třešník informaci o durinském útěku zpochybňuje, neboť kronikář Vidukind neměl Durinky příliš v lásce. Durinci byli poraženi, ať se to stalo jakkoliv. Druhá část vojska byla merzerburským vojskem poražena. Václav Novotný má za to, že byl Boleslav v druhé části vojska. Obě části českého vojska se však znovu spojily a plenící merzerburské vojsko tentokrát porazili. Až poté se Boleslav vydal k hradišti sousedního knížete, které srovnal se zemí. Tímto vítězstvím také začala saská válka, která trvala až do roku 950. Místo hradu sousedního knížete není známé. Historici nejčastěji uvádí hradiště Zabrušany nebo hradiště Chloumek u Mladé Boleslavy. Michal Lutovský vyloučil možnost Zabrušan, jelikož bylo hradiště osídleno ještě dlouho po roce 936. Vratislav Vaníček ještě dodal, že Zabrušany jsou daleko od Prahy, takže by je nemohl Vidukind označit za souseda Čech. Hradiště Chloumek leží podle autorů velkých dějin zemí koruny české až příliš daleko zase od Saska. Autoři velkých dějin také dodali, že hradiště leželo pravděpodobně v severozápadních Čechách. Michal Lutovský sice ve své práci z roku 1998 uvedl, že Chloumek nemohl být hradem sousedního knížete. Ve své novější práci z roku 2006 však tuto možnost připustil. Porážka sousedního knížete nebyla ojedinělá. Čechy se na počátku Boleslavovy vlády skládali z několika na sobě nezávislých knížectví. Ještě jeho bratr Václav se spokojil s vazalstvím. Boleslav po většinu knížata nejprve zbavil moci, jejich hrady srovnal se zemí a nedaleko vystavěl nové správní středisko, čímž položil základy hradské soustavy. Archeolog Jiří Sláma uvedl, že k tomuto procesu došlo právě v době saské války, tedy mezi lety 936 až 950. S názorem, že šlo o jednorázovou akci, souhlasí jak Dušan Třeštík, tak Michal Lutovský. 3 roky po vraždě nechal v nočních hodinách Boleslav přenést Václavovo tělo ze Staré Boleslavy do pražské rotundy svatého Víta. Josef Pekař uvádí možnost, že se Boleslav obával odporu obyvatel Čech, kteří již tehdy považovali Václava za hrdinu a mohli by proti Boleslavovi dokonce povstát. Nechal tedy přenést tělo v noci. Díky svatováclavským legendám máme o přenesení těla mnoho informací. Vratislav Vaníček se domníval, že se autoři legend při popisu značně inspirovali přenesením těla Jimrana z Řezna. Václavovo tělo bylo převáženo na voze. Vavřincová legenda pak píše o kajícím se Boleslavovi nad Václavovým tělem. Převoz byl dokončen 4. března, 3 roky po vraždě, zřejmě tedy v roce 938. Dne 4. měsíce března bylo přeneseno tělo svatého Václava, mučedníka, z hradu Boleslavě do hradu Prahy, a to ze zášti závistného bratra. Neboť jeho bratr Boleslav den ode dne hůř a hůře čině a necítě v srdci žádnou lítost nad svým zlým činem, nesnesl v hrdé mysli, že Bůh pro zásluhy svého mučedníka Václava zjevoval nad jeho hrobem nesčetné zázraky i nařídil tajně svým služebníkům, sobě věrným, aby jeho tělo přenesli do hradu Prahy a v noci pochovali v kostele svatého Víta, aby nebylo přičítáno zásluhám jeho bratra, nýbrž svatého Víta mučedníka, kdyby Bůh k slávě svým svatým ukazoval nějaké divy. Kosmova kronika česká. Vítězstvím Boleslava začala dlouhá 14-letá válka se Saskem. Pravděpodobně se však neodehrála nějaká významná akce. Jednalo se maximálně o drobné potyčky v pohraničí. Ota však začal mít navrch, zvláště poté, co dobyl území na sever od Čech.
čím si do nich zjednodušil přístup. Mezi jednotlivými stranami však určitě nepanoval mír, jelikož Widukind k roku 946 uvádí, že Otan držel zajaté Boleslavovi rukojmí. Válka skončila po 14 letech vítězstvím Oty, který díky tomu upevnil svoji moc v Čechách. Tehdy zaútočil Ota s vojskem na nějaký hrad, ve kterém vojsko obléhalo Boleslavova syna. Podle Widukinda měl Ota před hradem zastavit boj, aby se jeho vojsko vyvarovalo rabování. Nejspíš se tak stalo proto, aby se neopakovala porážka z roku 936, kdy bylo vojsko poraženo právě díky rabování. Boleslav se pokusil svému synovi pomoci. Jakmile však poznal ohromnou sílu vojska, raději se Otovi poddal. Ota se také rozhodl nebojovat, jelikož i Boleslav disponoval velkým vojskem. A proto se také Ota vydal cestou míru. Boleslav také musel obnovit odvádění poplatků do Saska. Ota zároveň pověřil svého bratra Jindřicha dohledem nad Čechami. Konec první části. A to je pro dnešek vše, přátelé. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, koment, sdílněte to mezi své přátelé a uslyšíme se u dalšího videa. Zatím naslyšenou.